Tak ho vidíš. Čo, ty Kámo, dej třeba používat už. Ne, Ty lietaš stíhačky? Jede minus. Bacha, kempy Bekřový. Pojďme, je tady, je, Já jsem za tebou, za Za mnou, za mnou. Ne, můžeš ho rozhulit s stíhačkou, ale já tam... Jeden minus. Potřebuji stíhačku. Tam nabehneme potka. Oborce je vlevo jeden, ale ještě ho Vykropí. Minus. Prolítalo. Jo, vidím ho, mám ho. A házím mu. No pojď. Dostal raketu. Ale ještě furt žije, kámo. To je prostě prdeli. On vydrží. No já do ní kropím i kulometem, vole. On furt drží. On vydrží, sami že... Minus. No, jedno jsem skoro trafil, len co se... Uni, čum, jedna minus. On má ale 500 ping. Jedna minus. Už máš dílkou, vole, dám. Oživuje, mamoj. Není ty. Ale myslím, že se mi to... Hovno, vidím ho. Nejdeme na základě dánu. Jeden minus, dobrý. Hej, Šídla kde je ten minus. druhý Iránec? Kde je ten druhý? Normálně, vyvolil to. Asi hej, no. Jsem to nikoho jsem nenašel. Kámo, bude si nesmrtelnej. Kde UMS? Proč si vydáte Irán, kam? To Němec vedá. Tak mu řekni. Rozumím všechny mám Já moc válku chutí a taky rozumíte, ale já nebudu volit. Pojďme to, no rozumím. Deberek. Tahá zbraň, jeden borec tam má zbraň. Dead? Komu to chceme rychle, ještě chvilku budou lítat přes nás a Minus. Vole, pojď jsem mu vykrofil dozad. Vidíš ho? Vidíš ho, jak běží? Stíhačka, vole. Když ho rovnou. Mohou rozvednout a ho vykropet. Nehulte ho už. Ale on ho bere na Amazonu. Dobrý, minus. Dobrý, díky. Pičo, udi. Jo, je tam, bacha. Brutál. Já mám gameplay cast, takže nikdo neví. A jo. Já bych pofasil za sniperkou, vole. Já ho z prdele trefím, jestli začne zdrhat. Netrefuj, vole, on nebude mít kevčů. Musíš vedle nohy, vole. Kropnul jsme tam, vedle něj jsem kropnul, vedle Taky, něj. vole, taky vedle. A dívej. Už zdrhaj, dívej. Už jsem jdou sem, on jsem krop. Ha, minus! Ne? Tu je Jo. Oho. Kropí tě? Uni. Dostal jak pes. Minus. Na letiště, jestli tam bude přistávat Sunnyho. Směrem, ne, Amerika možná. Jo, Amerika. Hovno, stíhačka tě bombí. Počkej. Už ji posílám. 2 stíhačky! 3 stíhačky, vole. Letím po jedný. Jedna dostala. Jedna 14 fasuje rakety. Počkej. On spí, teď mi psal, že se probudil. Kámo, tady jsou 3 stíhačky. Nevidím tady přes to skuraný sluníčko, jak je venku. Jedna minus. 14 ještě. Dobrý. Letěla do vzduchu. Dobrý, mám ji za prdelí zas. Posíláme. Kámo, on je low bottom. Trefu. Už nevidím na obzoru. Pať, on se mě bojí, on se vymrdal skoro. Jo, je u mě, letím, už jí mám prdel. Obrať to. U ní už ji posílám, jsem jí za prdelí. Minus. Kempy Javelinom, já budem za kačkom. Mám to AK. Je dobré to AKčko, Jan. No, já teďka řeším na tebou stíhačku. Kurva, mám ji u sebe zas. Pode mnou. Otáčím jí, počkej, jsem za prdelí její. Fasují. Jede tam sanitko, dobrý. Otáčím se. Kámo, aj zabil. Letí tam. Letí směrem Mlýny, otáčím se na ní, fasují. Kde? Má tam 3 rakety u ruskýho. Letí směr EMS a dostala raketu. Jsem za ní. Dostala, minus. A jestli beru 14, kámo, to prostě neukropím kulometem. Tak pojď sem, už jí mám za prdelí. Kropí naše fobo. Ano. Šášo, má velký v četě, daj mu ban. No, zahrál s ním, ne? Další minus.
Já ti když pak přinesu jako k tobě, jo, zkusím. Mami. Aha, tak to bylo rychlý, no. Dál? No, dál. Zpátky na to. Počkej, ale na mlýnech je kurva lidí hodně. Jeden minus. Poletíme tam všichni potom. Běží na mě. Jeden minus. Čo je moky? Kámo, jeden minus. Jeden minus. Dole leží borec vlevo. Zelenáče vlevo. Potřebuje tady kopíka, tak ho hlavně. Ďalej. Navzájem, holil se navzájem. Hej. Holíte, krbu. Ono. Je to prej? Španělská, Ne. Prej to je, nejsem nic, jsem nový. Aha, a kde za Ganu? Já nevím, vole. Ale prej to stojí ve VKčku, vole. Normálně. A na jakou armádu to čeká? Dej mi sívko. Já jdu přistát na pomoc. Já nevím. Počkej! Potřebujeme. Kámo, já mám bán. Ty máš ban? Asi jo, vole. Ještě řekni kropení medivaku a